Dneska bych vám chtěl ukázat jednu animaci. Když se podíváte, tak samozřejmě vidíte, že to není ve skutečnosti, ale je to Google Earth. A ano, jsou to vyrenderované animace z Google Earthu. Na druhou stranu některé záběry vypadají třeba tohleto vyloženě fotorealisticky. Konec konců jsou to fotky, že jo. Kdybyste si chtěli udělat nějakou podobnou animaci, tak na to existuje aplikace, která se jmenuje Google Earth Studio a my se s ní dneska seznámíme. Vypadá to, myslím, velice dobře. Samozřejmě, když si s tím chcete jako pohrát a udělat si svoje úhly, svoje výšky, svoje zrychlení, zpomalení, otáčení kamery, je tam možný to udělat opravdu hodně. Sympaticky na tom je, že ta aplikace je webová aplikace, nemusíte tedy nic instalovat, stačí se přihlásit. Tuhle animaci jsem si udělal já. Skvělý na tom je, že i když tomu vůbec nerozumíte a nechcete strávit jakoby s tím spoustu času, tak jsou tam nějaké předvolené šablony, třeba tato šablona je spirála, kdy vlastně ta kamera takhle letí kolem dokola nějakého objektu, který si tam vyberete nebo zadáte vy. Takže takhle bez práce vám to potom udělá animace. My si to pak za chvilku zkusíme udělat podobnou animaci. Pokud se vám nelíbí spirála, tak je tam možnost si vybrat i něco jiného. Je tam možnost si vybrat průlet z jednoho místa do druhého, takže si vyberete jedno místo na mapě, kamera se oddálí, přiletí na druhé místo a zase se přiblíží. Zase šablona, takže nemusíte si s tím vůbec dělat hlavu. Pokud byste si ale hlavu udělat chtěli, tak vám ten program umožní si tu cestu té kamery naeditovat úplně tak, jak potřebujete. Tady vám ukážu ještě právě tohle, co jsem dělal. Takže tady si opravdu můžete nastavit, jak vysoko, kam se má kamera dívat, kde je zrychlení, kde je zpomalení. Jo, takže pak si můžete udělat i takovýhle video odrobet pracnější. Opravdu to umí hodně, až mě to překvapilo na webovou aplikaci, parádní. Pro začátek nutný říct, že je tady tlačítko zkusit Google Earth. Je to tady z toho důvodu, že ještě to není oficiálně otevřený, možná ani nebude, těžko říct. Vy se tam zkrátka přihlásíte se, vyplníte, že to chcete vyzkoušet a oni vám to asi o den později zaktivují a vy se tam pak druhý den přihlásíte úplně stejně jako já a uvidíte tohleto okno. Pak už vám nic nebrání, že chcete nový projekt, dáte, že jasný. Tady si můžete potom vybrat, co se vám třeba líbí, aby to dělalo, takže teď v tom náhledu vidíte nějaký přednastavený šablony. Takže řekněme, že my si dáme spirála, aby to dělalo tohleto. A dáme spustit. Teď jsem využil jakýhosi průvodce. Zkusím zadat teda ještět. Máme ještě Česko, dobrý. Paráda. Super. A můžeme se v náhledu podívat, jak to bude vypadat. Tady je, co bude kroužit, že to je výška, začne na 2 kilometrech a půjde na 500 metrů, úhel, nadmořská výška, dobrá, já zkusím se dát konec. Jo, teďka vidíte, že to obkrouží víckrát, jo. Ale pozor, máme to na 10 sekund, tak to bude celkem akce, jo, takže, ale nechme to. Můžu to takhle použít, takže pokud bych nechtěl, aby se přibližoval, ale chtěl, aby ten oblet byl ve stejné výšce, tak dám zkrátka tady 500 metrů na začátku i na konci a teďka vidíte, že on to obletí tady bez toho, aby měnil výšku. Ale ten nálet z té výšky nebyl špatný, takže tady dáme, že takhle poletí z výšky a pak bude klesat níž. Může být. Další. Ta délka, dáme 25 sekund a zkusím na 20 sekund, aby to bylo rychlejší. Mějte si klidně víc, pak vy víte, že v nějakém videoeditoru to můžete zpomalit, jo, a dám použít. Teďka jsem je tady udělal do časové osy body, které na to mají vliv.
Já na to teďka vůbec makat nebudu. Nebudu ani makat na ty kamery. Nechal jsem teďka tu šablonu, aby to bylo, jak si představuju. Jinak se tady dá opravdu hejbat s čímkoliv, kdyby teďka tady chtěl, tak to můžu celý rozházet a dám vykreslit. Snímky všechny. Nemusím teďka, jo, kdybych nechtěl všechny vykreslit, teď mám 600 snímků, ale kdybych nechtěl všechny vykreslit, tak si ten interval tady upravím. Tady musí být, jo, ten vodotisk toho, nebo ten logotyp toho Googler, to s tím nesedá nic dělat, je to povinný, jo, takže tam musí zůstat, jenom si můžu vybrat, kde bude, rozměr si vyberu tady tyhle, ty nechme být, a tohle to mě zajímá, kvalita vysoká, jo, pak ještě tady prosím vás, jestli chcete, aby tam byly i popisky, to nechcete třeba asi, nebo možná chcete, kdyby to byla třeba vaše firma, tak by se třeba vaše popisky tam líbily. Já dám, že to nechci vůbec nic. Liší se to v tom, že průzkum tam bude mít jenom města, když tam bude všechno, o, města a místa, takhle. Průzkum jsou města a místa, když tam dáte všechno, tak tam budou i podniky a všechno, to nechcete půjčovat na koloběžek. Takže s popiskama, proč ne, že je tady něco zajímavého, tamhle něco, a nebo dáte, že to chcete mít vložení, aby to vypadalo filmově, nechme takhle. Dáme spustit a teď se prosím vás budou se generovat snímky. A teď trošičku problém, ono se nevygeneruje video, ale vygenerují se snímky. Proč tomu tak je? On ten průlet neudělá v reálném čase, protože kdybyste měli pomalý internet, tak by se všechno třeba nestihlo načíst a pak by vám tam něco chybělo. On díky tomu, že ukládá jednotlivé snímky, tak on vždycky počká, až se načte všechno. A to je ten rozdíl, že kdybyste si takovouhle animaci chtěli udělat v reálném čase na Google mapách nebo v Google Earth, tak můžete, ale riskujete to, že třeba při nějakém přeletu z jednoho místa na druhé místo nestihne načítat v reálném čase všechny ty textury. A když to dáte v tomto studiu, tak on díky tomu, že to dělá po snímku, tak se vždycky ty textury stihnou načíst. Nicméně výsledkem nebude video, ale výsledkem bude série snímků a ty snímky pak vložíte do nějakého videoeditoru, nastavíte tam nějakou minimální dobu pro snímek a vyexportujete nebo vyrenderujete potom video. Pokud teďka nevíte, co máte dál dělat, tak máte ten zip, ten jsem si teďka rozdělal. Když se podívám, tak vidím, že je tam 600 obrázků, z kterých si uděláme tu animaci. Takže si dám rozbalit do nějaké složky. Tam třeba ještět. A ty fotky z té složky ještět přetáhnu semka do té aplikace fotky ve Windows. Je to 600 obrázků, tak to chvilku bude trvat. Tak, takže teďka tady bych měl vidět těch 600 fotek, z kterých budeme dělat to video. Teď je označím všechny a přitáhnu semka dolů. Teďka má každá nastavená délku 3 sekundy, což by samozřejmě nebylo to, co teďka čekáme, ale bylo by to takový slideshow. Takže označím zase Ctrl A všechny. A tady je trvání a trvání nastavíme takhle, jo. Teďka, když to zkusíme pustit, tak už vidíme, že se z toho stala animace. Takže teď dáme, můžeme dát zkusit tu hudbu na pozadí. Tak a dáme dokončit video. Tak máme hotovo, máme video i s hudbou, vy si třeba vyberete váš dům nebo nějaký váš oblíbený objekt, uděláte si něco podobného, použijete teda Google Earth Studio, dáte si tam průvodce, vyberete si co chcete a on vám to udělá fotky, které pak vložíte do Windows fotek, změníte tam délku trvání jednotlivých záběrů a dáte vyexportovat video a stane se vám z toho nakonec tady tohle, co tady vidíte. Nevypadá to vůbec špatně. Myslím, že když to někomu ukážete, tak se mu to může líbit. Chtěl jsem si říkat, jestli mám rozepisovat, jak tam udělat ty průlety složitější, ale pak jsem si řekl, že kdo to umí, tak mu stačí upozornit, že něco takového existuje. Kdo to neumí, tak
tak myslím, že ta šablona s těma předvolenýma spirálama, obletět, průlet z jednoho místa na druhý, tak vám pomůže mnohem víc. Takže díky za pozornost, mějte se hezky a nashledanou.